Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS, je tu se mnou Radek. Nazdar. A jsme u druhé části Geek Talku 58. V té první jsme hlavně probírali, proč dlouho Geek Talk nebyl. Říkali jsme tam teda, jaké série jsou na kanále rozběhnuté, jak na jaká videa se můžete těšit, i na jaká videa i od Radka se můžete těšit. Řešili jsme tam některá ta videa, co v nich bylo. A také tam byl oznámen livestream úterní se Sun Hunter 4, kromě jiného, no máte to tam všechno prostě jako obvykle v popisku videa v timestepech. Tak, tady zase raději jenom zopakuju v rychlosti to, že pokud máte technické dotazy, sem nepatří, patří do TechTalku. Technické dotazy, které se objeví v komentářové sekci tohoto dílu GeekTalku, budeme ignorovat jako i ve všech jiných dílech GeekTalku a jeho částech. A pokud máte právě nějaký dotaz, který chcete pořádně rozebrat, tak ten právě patří sem, jo, do GeekTalku, jo, pokud není technického ražení. Tak, velké téma začátku tohoto dílu je to, že já jsem právě teďka měsíc se víceméně jenom učil, měl jsem čas si dělat jenom minimum videí oproti nějakým běžným mým normám a tudíž jsem jenom v některé dny procházel komentářové sekce tady na našem kanálu a odpovídal na dotazy, to jsem se stále snažil dělat, jo, že když tady byl na nás nějaký dotaz nebo nějaký zajímavý komentář, tak jsem se k tomu snažil vyjádřit. No a jelikož náš kanál prostě už funguje nějakou tu dobu, tak už máme na kanále mnoho a mnoho videí, aby jsem se dokonce mohl podívat kolik. Na kanále aktuálně 659 na uploaděných videí, ne všechny jsou ještě zveřejněny, ale jich 659. No a některá ta videa jsou na YouTube stále poměrně oblíbená a zhlédnutím přibývají, i když jsou starší. Mm-hmm. A lidé mají tendenci pochopitelně komentovat i pod tyto starší videa, což je normální, proč by tam nekomentovali, ale ty lidé často prostě jsou neúplně všímaví, rozumní a stalo by se říct, také často nejsou úplně dostatečně inteligentní, protože z toho i jak píšou, se dá tak nějak vyčíst, že ještě asi nejsou úplně mentálně vyzrálí, řekněme, že jo. Ale jsme na internetu, to je běžný. Ale o co mi teďka jde, je to, že budu trošičku tady na CGS od této chvíle, co vychází tohleto video, právě měnit pravidla pro komentářové sekce. Já jsem do této chvíle absolutně nemazal žádný komentáře, který se tam objevily, říkal jsem to i v minulých dítolcích, nějak jsem to tady necenzuroval. Vám vyšla i videa právě, video například, jaká je vlastně cena za necenzurování komentářových sekcí, jaký individua tam potom píšou svoje nejrůznější myšlenky, Lody. Které jsou opravdu... Jo, jak Radek říká, no, bludy, no, prostě úplně mimo. A je prostě problém, když já si dám nějakou práci s nějakým videem, kde se vám právě snažím předat nějaké svoje znalosti, nebo vám prostě říct nějaká fakta, která jsou nějakým způsobem užitečná třeba pro život, ať už právě v TechTalku, nebo v nějakých návodových videích, prostě se snažím vás tak vzdělat a vy pokud máte zájem, tak se na to video dobrovolně můžete podívat na něco se z něj dozvědět. A samozřejmě se snažím teda, aby všechny ty věci, které v tom videu řeknu, byly pravdivé a tudíž, abyste se skutečně dozvěděli fakticky správné věci. No a potom, když pod to video napíše nějaký člověk, který tam neuvede jediný argument a začne tam vlastně třeba psát, že neříkám pravdu, nebo že to tak není, tak nastává samozřejmě problém. Za ideálních podmínek, kdybych měl dostatek času, tak bych s každým takovýmto člověkem na internetu, a že jich na internetu je ku podivu docela dost, tak bych mohl začít vést diskuzi a mohli bychom tu diskuzi vést tak, jak by se měla. To znamená, že já bych předkládal argumenty, ty například tady dávám ve videu, a on by dával protiargumenty. No jo, jenže jelikož jsme na internetu a lidé neví, jak se vede diskuze, tak často prostě píšou ty svoje myšlenky bez jakýhokoliv podložení nějakých faktů. Nebo prostě já přednesu nějaký argument, který popisuje tu danou věc a proč je tak, jak je, a ten člověk řekne, že to tak není, aniž by prostě dal jakýkoliv protiargument, nějak by se snažil ten můj vyvrátit. A já už prostě teďka nemám čas právě, jak už jsem řešil i v první části tohohle Geek Talku, všechny tyhle ty věci řešit, protože kdybych měl na tohle to všechno reagovat, tak už bych nedělal v tuhle tu chvíli žádný nový videa a jenom odepisoval na tyhle ty věci a snažil se ty komentářové sekci těm lidem vysvětlit, proč se mýlej. Co je tam za problém? Já udělám nějaké to video, kde se snažím předat nějaké ty informace,
mnozí lidé tam napíšou, že mi děkujou třeba, že se něco dozvěděli, nebo že je to fajn, a nebo se tam ještě na něco doptají, já jim třeba ještě odpovím, pokud se ptají nějaké specifické věci, nebo jim tam odpoví někdo jiný, jo, to je všechno super. Ale pokud oni tam někteří prostě mě napadnou, že vysloveně třeba melu sračky, jo, to tam taky někteří napíšou úplně v pohodě, nebo prostě nějak takhle vulgárně, agresivně, arrogantně tam začnou psát nějaký takový komentáře, tak nastává problém. A někteří se zříkáte, ale tak to je na internetu normální, lidi to ignorujou. No, jenže v některých těch komentářových sekcích právě takovéhle věcí přibývá a přibývá a jak já nemám čas na to reagovat, tak mnozí diváci, kteří se třeba na ty komentáře podívají, někdy jsou totiž i topovaný YouTubem, neptejte se mě proč, ale asi YouTube, když najde v nějaký větě příliš vulgárních slov, tak to hází do top komentářů, ať už to má lajky nebo nemá, prostě a tak to je. A neskoušejte to v tomhle videu. No, a nejlépe. A jde o to, že potom, když se člověk podívá nějaký to video, kde si teda myslí, že se něco dozvěděl a potom teda náhodou scrolluje těch komentářů a tam uvidí takovýhle bludy, který tam někteří lidi prostě šířej, tak zase, co si řeknou, no třeba si nejsou už jistý tím, jestli to, co jsem říkal v tom videu, je pravda. A já, když se k tomu nevyjádřím, tak je to třeba ještě víc tomu nějakým způsobem ponoukne. Hej, takže tenhle člověk, co tady napsal ten komentář, má určitě pravdu, protože ten, kdo to video udělal, se k tomu radši ani nevyjádřil. A to je problém. Takže teďka prostě zavádím změnu tady v komentářových sekcích. Vulgární, agresivní komentáře budu mazat. Protože opravdu nemám potřebu, aby tady vznikla nějaká stoka v těch komentářových sekcích. Prostě už mi došla trpělivost, došel mi čas to řešit jiným způsobem. Prostě už to není možný. Jo, třeba ty, kdybys mi Radku s tím nějak víc pomáhal a odepisoval, tak by to ještě možná šlo nějaký rok, dva. Ale potom stejně by ten kanál se zase rozšířil natolik, že bychom si museli zaplatit nějakého externistu, který by jenom seděl a každý den třeba ty komentáře nějakým způsobem na ně odpovídal na tyhle ty a snažil se nějakým způsobem tam dát fakta a vyvrátit ty bludy, ty falzifika. My se s Radkem vůbec nebráníme nějaké vaší kritice. My pokud v tom videu řekneme něco špatně, někde se přeřekneme, nebo přímo skutečně pokud se řekli něco, co není pravda, a vy to tam napíšete slušně, že jsme se třeba tady zmýlili, nebo jsme chtěli říct něco jiného, nebo že jsme to třeba nevysvětlili přesně a může to vést k nějakému chybnému závěru pro ty lidi, co se na to podívají, jo? Že to třeba může nějak zmást a může si to vyložit nějak jinak, tak je to jedině dobře. Jo, pokud tohle ten komentář napíšete, tak my třeba právě potom můžeme do toho videa dát nějakou anotaci, kde to opravíme, nějaký ten nedostatek a tak dále. Nebo můžeme udělat další video, kde třeba tu informaci opravíme, nebo to video v nejhorším případě úplně stáhneme a předěláme. Tohle to všechno je naprosto správně, ale musí být sepsaný slušně. Nechci, aby z komentářových sekcí se stala stoka. Takže tohle to jsou teďka velice jednoduchá pravidla. Kdo tam prostě bude psát opravdu nějaký totální blbosti, tak to bude smazaný. Předpokládám, že i tyhle ty všechny komentáře, které případně budu mazat, budu screenshotovat a potom vždycky jednou třeba za měsíc vydám specifický video, kde ukážu ty komentáře a trošku se nad nima často i asi zasměju, protože znáte to, je to internet. Opravdu někdy tam vidíte výkvěty inteligence všeho různého druhu. Takže jo, něco takového mám teďka v plánu a jak říkám, komentáře, které jsou vysloveně trolící. Jo, známe troly, to jsou prostě lidi, kteří se snaží záměrně třeba vyvracet falešnými argumenty, argumentačními klamy, opět dělal jsem na to videa, jo, nějakou třeba moji činnost, nebo Radkovu, nebo prostě něco, co řekneme, a to jsou prostě trolové, kteří tam prostě chtějí způsobit nějaký přehnaný reakce těch dalších lidí a žijou právě z toho dobrýho pocitu, že otravují život někomu dalšímu, jo. Takže prostě tyhle ty jasný komentáře prostě půjdou pryč. Nebo ten člověk napíše jeden komentář, já mu na to se pokusím nějak odpovědět, pokud se z toho dalšího komentáře jeho ukáže, že jasně, chce se vyjadřovat vulgárně, nepředkládá žádný rozumný argumenty, tak opět jeho další nějaký komentáře budou smazány, protože je jasný, o co tomu člověku jde. A na takový lidi my prostě nemáme čas. To samý vysloveně hejtavský komentáře, jakože pod nějakým videem se objeví jenom ty jsi ale kus vola debile a podobný. Ne, říkám, nechci z komentářů mít stoku, tohle to prostě smažu, pro mě je to klik. Procházím stále všechny komentáře, které se na kanále objeví, na většinu z nich se snažím reagovat, ale když tam prostě uvidím něco takového, tak konec. Takže tady jsem snad teďka docela jasně řekl ty důvody, proč je třeba to měnit a teda k čemu to má sloužit a zároveň znova podotýkám, nebudou se mazat rozhodně kritický komentáře, který mají hlavu a patu a jsou napsaný slušně, jo?
bez nějakého hejtu, bez nějakých přehnaných emocí a tak dále. Takže taková jsou nová pravidla pro komentářová sekce všech našich videí a teďka to tímhle způsobem budu nadále dál dodržovat. Radku, jestli ty se k tomu chceš nějak vyjádřit, tak máš možnost. Bohužel všechno jsi tady řekl, takže já se nemůžu vyjádřit bez toho, aniž bych vlastně tady opakoval, co jsi říkal. Ale jako souhlasím se všem, co jsi tady řekl, já doufám, že všichni rozumní lidi s tím taky souhlasí. Jako komentář jde napsat mnoha způsoby, ale pokud chcete nějakým způsobem opravit člověka, který něco udělal, protože to video už je dávno v minulosti dost často, a od té doby buď se něco změnilo, anebo máte prostě přesnější nebo lepší informace než ten člověk, tak napsat to způsobem, ty jsi ale debil. Není, nikdy není správná cesta a lidi, kteří s tímhle způsobem vyjadřování vkročí do světa, velmi rychle narazí na zdi, který zjistí, že nemůžou zbourat. Jo, to si taky řekl velice moc pěkně. Ono jde taky o to, že jak jsem říkal, máme tady už spoustu videí a mnohá z nich jsou starší. A třeba na PC buildy, které jsem dělal, o tom, jak jsem stavil počítače v nějaký cenový relaci. Chápete, jo, teďka diváci, chápejte, tam chodí komentáře typu, proč, když to má být high-end PC za takový peníze, proč tam není Kaby Lake procesor? To video je rok a půl starý. No, no. Jako to je prostě nějaká všeobecná inteligence nebo znalost, sečtělost, prostě co lidi mají mít. Nebo aspoň vnímavost, jo, že si člověk všimne. Jo, hned pod tím videem, pod tím samotným videem je napsaný, ze kdy je. Mm-hmm. Takže to, že prostě lidi ignorují, kdy to video bylo natočený, nebo třeba já jsem v těch videích některých testoval třeba výkon těch počítačů ve hře War Thunder. Jo? A teďka prostě pod to video začnou psát lidi, kteří tam napíšou, ty seš debil, že testuješ výkon počítače v té skurvený debilní hře plný rusofilů. Jo. Ne, tohle to v té komentáři fakt nepotřebuju mít, jo. Nebo tohle to, řekněme, tohle to ještě až tak nevadí, jo. Protože tohle to je víceméně jenom urážlivý, ale na to se prostě, s tím se na internetu musí počítat. Ale tohle to jakoby nějak nerozbíjí tu myšlenku toho videa, jo. O tom si každý prostě v mysli řekne, co chce, to chce, jo. Ale v okamžiku, kdy ten člověk prostě hanlivě, urážlivě a zjevně na základě nedostatku faktů a začne spochybňovat informační obsah toho videa, tak nastává problém. Tady například teda můžeme ukázat si, pod jedno video přišel tenhle ten komentář, už ti někdo řekl, tady je napsáno, už ti někdo řekli, že jsi kokot, jo, dokonce. Já jsem mu odpověděl, jako víte co, já jsem na tohle to už za tu dobu zvykla, jo, tak jsem mu odpověděl. Díky za optání, už jsem nějakou dobu na světě, takže ano, a co tobě? Jo? Protože to jsou takový ty klasický začátky, jo, prostě nějaký ten hate, nějaký troll komentář, jako není tady problém, jo. A potom ten člověk začal psát, že jsem vlastně v nějakým videu se přeřekl a místo výkonu ve vatech jsem řekl volty, jo, takže jsem prostě přeřekl se a místo vatů řekl volty. Jasně. A to bylo asi během nějakého toho 4hodinového livestreamu, kde jsem se zabýval taktování počítačů, jo. Takže tady to můžete vidět, on mě napsal. Mě taky, to je asi všude stejný, ale na rozdíl od tebe si nepletu pojem a průjem. Co tam sakra meleš o 220 W, nemyslel si náhodou volty. Tohle celé video byla jen ztráta času. Jo. A chápete, že YouTube prostě tenhle ty komentáře dá nahoru pro ty diváky, jo? Ne ty, kde se ty lidi třeba ptají na nějaké informace k tom videu, že jsem řekl a chtějí vědět víc. Nebo že tam třeba po to video ještě někdo napsal docela zajímavá další fakta, která jsem v tom videu třeba neřekl, jo. Ne, to tam YouTube nahoru nedá. Pod nějaké takovéhle naučné video, kde teda člověk většinou na takové video se podívá, aby se teda něco naučil a v té komentářové sekci by bylo dobrý, kdyby se v tom pokračovalo, řekněme, jo. Ale ne, YouTube tam dá tyhle ty věci, jo. Takže já jsem na to jednoduše odepsal, popravdě, nevím sice, kde je v tom videu nějaká chyba, ale jsem jaksi jenom člověk, takže pokud by jsem se za ty 4,5 hodiny nepřetržitého výkladu přeřekl pouze jednou, beru to za úspěch, jo. Takže zase, normální člověk přitom během toho livestreamu řekne, hele, on se baví o tom, že zdroje v České republice mají prostě, že jo, vstupní napětí 220 V. No a on řekl 220 W, no tak se přeřek, jo. Každý to asi normálně pochopí, jo, když říkám, dělám
stream dlouhej, čtyřhodinovej a nepřetržitě tam prostě mluvím, jo, takže jako fakt bych chtěl vidět někoho, kdo se nepřeřekne, jo, jsou určitě nějaký lidi tady takovej talent mají, ale já to nejsem, jo. A jsou v pohodě s tím, jo. Ale potom přijdou takovýhle, který začnou tohle to rozebírat. Ta komentářová sekce pokračuje, já jsem si vyskinčetoval jen tu její horní část, můžete se na to sami podívat. Myslím, že je to ta druhá část livestreamu o taktování, kde ten člověk zase třeba tam dál psal věci jako například, proč jsem tam vůbec v tom videu nevysvětlil, jaké jsou výhody a nevýhody taktování. Ten člověk si asi nevšiml, že to je druhá část toho videa a celou tu první část jsem to řešil. Jo? A to jsou zase takovýhle, a tohle to, ten YouTube prostě prioritizuje nahoru a vy když tam potom v té komentářové sekci prostě nahoře tohle to vidíte, takovýhle věci, které prostě podlamujou vaší práci a přitom jsou to naprostý blbosti a buď to teda hate, troll komentáře a podobné věci, tak to tam prostě mít nechcete. Jo? Takže říkám, tyhle ty věci teďka já už po těma videama budu mazat, protože nemám čas se s těmahle lidma prostě vybavovat, jo. Který často právě takovýhle situace vytváří umělé, protože je to prostě baví. Tak. Takže tohle to je, myslím, dostatečné vyjádření teda k začátku tady řekněme nějakého toho pročišťování našich komentářových sekcí. Jinak to už, co v těch komentářových sekcích bylo doposavat, tam nechám, to zpětně mazat nebudu. Takže, tohle to bylo teďka hlavní první téma tady tohohle Geek Talku a já si myslím, že Radku můžeme dál k něčemu příjemnějšímu. Určitě. A tím je, hej, my dva ajťáci jsme si upgradeovali naše počítače, to je vždycky pro nás takovej ten svátek, taková ta největší radost. Já bych tady asi začal tím, že jo, spousta mých přátel a známých, ty prostě pracujou, že jo, a potom třeba jednou za rok jedou na nějakou tu dovolenou na moři, do zahraničí a tam prostě za tu dovolenou vyplajznou třeba 20 tisíc i klidně, jo, nebo třeba jenom 15 nebo 10, jo, když podle toho kam jedou, jak daleko, jaká je to destinace, jestli to je all inclusive a tak dále, ale prostě řekněme, že oni nějaký celý ten rok nějak tak jako šetří ty peníze, aby si prostě potom udělali nějakou tu dovolenou a měli takhle nějaký ten zážitek z ní, že se prostě těch 10 dní, týden čabrají u toho moře a potom přivezou ty fotky a jsou spokojený, no. Nevím jak pro tebe, Radku, ale pro mě nikdy takováhle zábava nebyla, nebo to, že bych prostě šel třeba, já nevím, do obchodu a koupil si tam něco, jakoby nějaký chvilkový požitek, jo, to třeba už jako malej, když jsme prostě chodili na nějaký školní výlety ještě ve škole a tak, tak prostě děcka tam měli kapesní a kupovali si za to zmrzliny, bonbony a já nevím co všechno takovýhle věci. Ale já ne, já jsem si to nekupoval, já jsem si to prostě šetřil, protože jsem chtěl počítač, ué. A já jsem ty hry chtěl rozjet na větší framerate, to je to, co mě bavilo, jo. Takže taky prostě já, jako pro mě ve výsledku volno je potom u toho počítače, kde se prostě můžu střetnout dálkově, byť ano, s nějakýma těma lidma, který mají podobný zájmy. A my bychom se v reálném životě často nepotkali, jo, protože mám prostě spoustu přátel, nejen v České republice, ale i na Slovensku a i v zámoří. A s těma si prostě rád pokecám, popovídám, prostě vyměníme si nějaký poznatky. A vlastně to jsou lidi, se kterými bych se jinak prostě takhle nemohl střetnout, řekněme někde v hospodě, jo, prostě není to možný, nebo dnešní hektická doba to neumožňuje, jo, prostě někam takhle si vyrazit často, takže prostě já ty peníze vždycky vzal a dělám to takhle doposavať a prostě nejdu k nějakému tomu moři, nějaký ten relax, jo, prostě vyplajznout nějaký peníze za nějaký takový chvilkový požitek, řekněme týden, tý dovolený, ale já za to radši si upgradeuju ten počítač a z toho mám potom, že jo, radost. Takže teďka se dostáváme teda k tématu, že jsme si upgradeovali počítače, takže to pro nás byl takový trošku svátek, já jsem na to i vydával video, takže já se k tomu budu vyjadřovat o chvilku později, teďka by teda Radek mohl začít, takže Radku, jak ty jsi vylepšil svoji pracovnu, svůj stroj? Jak jsem si vylepšil svoji pracovnu lomeno stroj? Začnu tím, že jsem si neaktualizoval svůj CZC seznam, což udělám velmi záhy. Ale upgradeoval jsem toho poměrně dost. Poměrně nedávno, pár měsíců zpátky, jsem měnil celý počítač, protože brácha si pořizoval server, respektive server je počítač s Xeon procesorem 16-jádrovým, tak se zbavoval svého starého počítače, který byl lehoučce lepší než ten, co jsem aktuálně v té době měl. Na ramku teda výjimečně hodně, v ostatních směrech víceméně to samý. Jasně. Já jenom připomenu, že Radek měl velký problémy s počítačem, crashoval mu a všechno možný, prostě měl ho nemocnej dlouhodobě. Takže si prostě vyměnil většinu počítače za počítač bratra, který ho prostě se zbavoval, prodával, vyřazoval, řekněme, že jo.
No, respektive ze svého starého počítače jsem vytahal disky a dal jsem je do toho nový. Do toho pobratrovi, jasně. Ano. A tak to je ten počítač. A teď v nedávné době jsem upgradoval několik věcí. První byly monitory. Oba dva monitory jsem vyměnil, původně jsem měl 21-palcový Acer, to byl 120-hercový 3D monitor, a druhý byl 30-kový Hub Hewlett Packard s rozlišením 2560x1600. Tyhle si dva monitory mi tady, jelikož ta 30 byla fakt velká, tak zabírali celý stůl. Dva nový monitory, co mám místo nich, jsou 27 a 28 palců, zabírají přibližně stejně velkou plochu, ale podstatně vyšší rozlišení, protože můj primární monitor jsem upgradeoval z Full HD 120 Hz na 1440p, respektive 2560x1440, což je furt 16:9 rozlišení, ve 144 Hz od Aceru ROG monitor. Jasně, takže rozlišení QHD. VHD, ano. Jak jsme se naposledy stali na tom Geek Talku. Kdy bylo to na tom Geek Talku? Bylo nebo to bylo na tom herním livestreamu, já už ani nevím, no. Jasně, takže QHD je rozlišení. Na jednom z těch streamů. Ano, na jednom z těch streamů, přesně tak. Ano, je to monitor s G-Syncem a 3D Vision Ready. Ani jednu věc to nepoužívám zatím. Teda ten G-Sync, to bych se na to ještě podíval později, ale aktuálně jsem proto nenašel využití, protože jsem nehrál ještě takovou hru, která by nejela na těch 144 Hz, kvůli dalšímu upgradeu, o kterém budu mluvit potom. Druhý monitor, který tady mám, je taky od Asusu, už to není ROG, je to jenom Asus, 28-palcový 4K monitor. Je to sekundární monitor, ne primární, takže nehodlám hrát hry ve 4K, to bych byl blázen, protože hrát hry v tomhle rozlišení je extrémní zbytečnost, podle mě. Maximálně tak na to, abych se podíval, jak to vypadá, a pak si to dal zase zpátky na těch 144 Hz, protože v 60 fps hrát nebudu. Jasně. A 4K monitor je opravdu dobrá věc jako sekundární monitor. Obrovský rozlišení, strašně moc věcí se na něj vede. To mě úplně překvapilo. Já ho mám dokonce defaultně. To mě trošku zabilo, když jsem si to zapojil. Protože Windows 10, respektive Windowsy všechny by to asi udělali, ale Windows 10 mi automaticky na tomhle 4K monitoru nastavili scaling na 200%. Neboli ten monitor jakoby na rozlišení, co se týče plochy a aplikací zobrazených na něm, měl v podstatě stejný nebo nižší rozlišení, než ten, co jsem měl původně. Jasně, a já jsem si říkal, jako what the fuck, ty ikony a ty programy jsou větší, než byly na tom původním monitoru. Jak je to možný? Tam jde taky o to, že ty ikonky a tyhle ty grafické prvky jsou většinou, nebo jsou ve vektorové grafice, že jo? Jsou v rastrový právě. To znamená, že když oni se takhle upscalenou, tak vypadají úplně hrozně low res, protože původně jsou low res, do takovýhle monitory. Já jsem si to teda stáhnul na 150% a do budoucna rozhodně bych se rád dostal na ten 100% scaling, protože já mám vlastně všechny programy, respektive okna ve velikosti krát 1,5, teda, v jaký jsem je měl na původním monitoru, a vznikly mi tady takový díry mezi nima, poměrně velký i v místy, takže tam jsem schopný narvat najednou nový okna, jo. Takže třeba když streamuju nebo hrajem nějaký party gamey, tak jsem schopný dát si TeamSpeak tak, abych viděl i na ty okna kolem něj. Jo, případně live streamovací programy, chaty, všechno tohle, to se tam vejde krásně. Takže to je fakt superová věc, mít monitor s vysokým rozlišením jako sekundár. Jasně. Jenom právě pro diváky, aby pochopili, o co jde, vy když máte monitor s větším rozlišením, tak právě když jakoby nescalujete, nezvětšujete na něm ty prvky, abyste teda vůbec viděli, protože na tom 4K ty normální ikonky, třeba text, když byste měli nescalenutý text, třeba já nevím, Skype nebo něco takového, tak byste na ten monitor museli pomalu koukat pod lupou, abyste to viděli, protože to rozlišení je prostě tak maličký, že jo, ty pixely jsou tak droboučký, a že jo, když máte něco prostě, řeknu 10 pixelů velký,
a jeden ten pixel bude mít prostě, řeknu, desetinu milimetru, jo, tak prostě to bude nějak takhle veliký, jo, těch 10 pixelů nad sebou. Jenže když máte 4K monitor, tak je to úplně maličký, jo, ta vzdálenost se zmenší, takže potom i ty ikony a všechny ty prvky jsou menší, když si to neskelnete. A díky tomu ale zároveň, když teda nějak najdete ten kompromis mezi tím, abyste to ještě viděli, a mezi tím teda, aby to bylo pořád malé, tak díky tomu se vám na tu pracovní plochu potom vejde těch ikon a těch prvků daleko více. Mm-hmm. A proč Radek říká, že je to dobrý mít jako sekundární a ne primární monitor? No řekněme, že kdybyste dělali nějakou jenom kancelářskou činnost, kde byste jenom třeba někde psali, tak 4K monitor před váma, jeden by vám řekněme i stačilo. Měli byste tam, mohli byste tam mít třeba otevřený dvě textový pole a ještě třeba mail vedle a pořád by se to nějak vešlo a mohli byste psát. Mm-hmm. Ale právě pro většinu jiných činností je dobrý, když i třeba jednu hlavní vaši činnost, například hraní třeba her, máte full screen, že máte toto přes celou obrazovku a potom na vedlejším monitoru máte nějaký ty další rozvržený prvky, které potřebujete hlavně, což je třeba při tom streamování, že jo. Mm-hmm. Takže mít hlavní monitor ve vysokém rozlišení není tak úplně praktický, jako mít třeba ten vedlejší, kam teda právě potom můžete roztrkat ty věci, na které se třeba jenom sem tam potřebujete podívat, ale nemusíte, že jo, altabovat, nemusíte si je minimalizovat dolů na lištu, protože se vám prostě všechny vejdou na ten monitor a jsou na očích prostě, že jo. Takže no. o to tady jde. A musím říct opět, z těch 120 na 144 byl to jako drobnej, ale viditelný rozdíl stále. Hlavně v oba tyhle ty monitory jsou TN panely sice, tam ty oba byly IPSK, ale oba ty původní monitory, co jsem měl, byly jakoby už předávaný z provozu, z funkčního provozu prostě nějaký firmy a byly velmi mizerně nastavený, jakože doslova, že na těch monitorech jasně. Hodně, hodně špatně skalibrovaný. Hlavně to HPčko, ten velký monitor, ten byl úplně mizerný. A jak jsem přešel na tyhle dva TN panely, tak najednou vidím bílou. A šedou. A rozdíl mezi nima. Tam nějaký existuje, tyjo. Jasně, no. A to je prostě úžasný, že už jenom z toho, jak ty monitory jakoby vypadají, jakoby barevně pestřejší, jakoby ostřejší dokonce i, no to je kvůli rozlišení teda, tak to prostě vypadá, jsou to mnohem lepší monitory, i když jsou jakoby technologicky horší. Ona se ta TN technologie taky v řádu let jako vylepšovala, ale neskalibrovaný IPSko a skalibrovaný TNko pořád vítězí TNko, jako no, o to jde. Jinak právě rozdíl mezi IPS panelem, TN panelem, to jsem rozebíral v TechTalku, můžete si to bez problémů dohledat, abyste tak nějak jako lépe věděli třeba, o čem se tu bavíme. Hlavní právě rozdíl, jenom v krátkosti řeknu, že mezi IPSkem a TNkem je ten, že TNko má špatný pozorovací úhly, nemá tak dobrý podání kontrastu a barev, IPSko by to mělo mít právě lepší. Ano. Ale ne je vždycky. Dáno, že je nakalibrovaný. No. Takže ještě si teda říkal, že si teda přešel ze 120 Hz na 144, že jo, na tom primárním, takže jsi si viděl nějaký ten nárůst, že to je pořád znatelný. Já musím říct, že já jsem teďka měl právě v tom měsíci, kdy GeekTalk nebyl, možnost u kamaráda, který je teda velký pařan, ten hraje teda na téměř profesionální úrovni, dalo by se říct CSko, tak ten si nedávno teďka pořizoval ten 240 Hz monitor. A to je taky nářez teda jako. Právě mi ukazoval vedle sebe, on měl taky předtím 144 Hz a potom vedle ten 250 Hz, teda 240, ne 250, 240 FPS, když ten monitor umí zobrazit, jo, má ten panel s obnovací frekvencí 240 Hz, to je prostě opravdu úžasný. Tam už klesá ta vzdálenost mezi těma jednotlivýma framama někam k 5 milisekundám. Tam už se u těch monitorů pomalu dostáváme na tu frekvenci, kdy už to lidský oko fakt nebude schopný postřehnout více. Já si myslím, že... už se dostáváš na odezvu toho monitoru. No, přesně tak, jo, odezva monitoru, už ji atakujou, že jo. Teďka Asus udělal nějaký taky ten svůj ROG monitor, který je 260 Hz. Je to jenom Full HDčko, ale 260 Hz, to o tom se teďka dosa mluvilo, ale je strašně drahý a je to teda TN-ko, což spousta lidí už dneska nechce. A jako jo, ale myslím si, že už takový, že už jako rozdíl mezi třeba těma 260 Hz a 300, to už opravdu některý lidi vysloveně nebudou schopni vidět, no. Tam už se dostáváme jednak na to, jak rychle ten monitor má odezvu jako sám o sobě, že jo, měnění těch pixelů. A druhá věc je, že opravdu
to lidský oko vidí něco mezi těma, řekněme, 260 a 300 snímkama za vteřinu, něco v průměru, jo. S tím, že třeba bojoví piloti musí vidět ještě trošku víc, jo, ty jsou na to cvičený. Ano. Ale to už je trošku jiný extrém, takže už konečně ty monitory začínají dosahovat takové obnovovací frekvence. My se vlastně, Radku, vracíme k CRTčkám, jo, za chvíli to bude tak super jako na CRTčka. Jo, no. Jenom to nebudou takový velký těžší krabice. No. To snad někdo psal, já jsem se právě koukal na Linus Tech Tips, a on tam právě recenzoval ten Asus monitor 260 Hz, jo, no. Jak říkal, že to jakoby best gaming monitor, protože pro ty hráče, těm je jedno, že to TN-ko, že tam třeba to podání barev není dokonalý. Prostě když na tom hrajou ten Counter-Strike, tak pro něj nejdůležitější, aby každý ten frame vykreslený viděli co nejdřív, s to nejmenší odezvou. No. Někdo mu tam do komentářů psal, bylo to jedno z taky z nejvíc lajkovaných komentářů. Linus, si kecáš, můj 10 let starý CRTčko je lepší herní monitor. Takže jako, no, je to tak, no, tak ale to jsou ty plochý monitory, no, ty mají trošku zase jiný nedostatky. Dobrý, takže to se teda týká těch monitorů. Já tady teďka udělám jenom krátkou odbočku, proč tady celou dobu na pozadí mi teďka visí tady komentář a sekce. Popisek našeho videa, tady jde právě o to, že některý lidé zase mají tendenci se nás ptát, jaký máme počítačový konfigurace, takže tady to myslím teďka visel dost dlouho, aby si to lidi přečetli třeba i z nudy, jestli nebavilo to, o čem se tady bavíme. A kromě toho, že jsou tady odkazy právě na náš Twitch kanál, Steam skupinu, pokud nás chcete finančně podpořit, tak jsou tu odkazy a možnosti. Je tady TeamSpeak server, kde nás nejčastěji naleznete kontakty, tak je tady právě i naše konfigurace počítačů, moje Radková, Radek, která říkala, že si teďka bude aktualizovat na Čecháči ten seznam, takže pokud vás to zajímá, jaký jsou naše setupy počítačový, tak tady je to vypsané včetně toho příslušenství, jo, v popisku videa. A potom je tady značení videí, vždycky na konci videa, jo, znáte, že tam je značka, takže tam v popisku máte k tomu vysvětlivky, legendu, co znamená, aby vám bylo jasný, o jaký typ videa se jedná. Že jo, to tady v popisku je. No tak to jsou monitory. Další upgrade, který byl nutný, musím říct teda, jsem upgradeoval svoji grafickou kartu, která moje stará GTX 970, 4GB, znamená 3,2GB verze, tak už nestačila. Světe div se, dva monitory s vysokým rozlišením, jeden na 140 Hz ještě, 144, tak skutečně, když jsme vlastně jenom jednou jsem na tom hrál, a to je akorát, co jsem si vlastně donesl ty monitory, tak jsme hráli Fractured Space a tam Mike nahrával ještě na svý starý grafice taky, na tý 700, co jste měl? 770C. Tak Mike nahrával a držel se někde kolem vyložení těch 60 fps. No já v těch 1440 na té 970 bez nahrávání jsem na tom byl velmi obdobně. Jasně, jako při plných detailech Fractured Space, jo, na Unreal 4 engineu. Takže tam jako už jsem si říkal, že tam by rozhodně výkonově to nestíhalo pro nahrávání samotný. Tak jsem upgradeoval z 970 na 1070 a už to jede podstatně líp. Furt to v těch 1440 nejede ani na těch 144 Hz, ten Fractured Space konkrétně, když to srovnáme, ale už jsem se dostal blíž k hranici, dejme tomu 110 fps, jakoby průměr. Jasně no. Tady se právě dostáváme k tomu, že některý zase lidé na internetu píšou, jakože k čemu jsou drahý grafické karty, jako právě ta GTX 1070 nebo 1080, že to jsou vyhozený peníze za to, že to nikdo nevyužije. Některý už jako dodávají, OK, tak pro 4K se to hodí, že jo? No. Ale právě je i spousta hráčů, kteří hrajou ve Full HD rozlišení, nebo teďka se začíná rozšiřovat i to QHD nebo VQHD, že jo, těch 2560 na 1440. No. A tam prostě, když máte ten 144 Hz monitor, nebo třeba jenom 120 Hz, tak tyhle ty výkony grafiky stejně potřebujete, pokud chcete mít dobrý detaily a zároveň teda ten vysoký framerate, který ten váš monitor už je schopen zobrazit, tak tam ty dražší grafické karty prostě to využití najdou. Jo, takže to je zase takový protiargument pro ty lidi a pro takový ty, který se snaží jakoby všemožnými silami ukázat, jak nechápou, jak něco tak drahýho si někdo může koupit, když je to tak zbytečný. Jo, takže to zase, co komentářový sekce jsou toho plný.
já až se dostanu k upgradeu svého počítače, tak se na to dělal video a tam některé lidi zase psali taky něco podobného, ale zase trošičku opačným extrému, ale zůstaneme ještě teda u Radka, takže ty jsi teda upgradeoval oba monitory a teda grafickou kartu. Jo. Což teda poslední, dává smysl. Hlavně tu grafickou kartu taky, protože 970 neměla dva DisplayPorty, který potřebuju pro zapojení obou těch monitorů v jejich plném rozsahu. Jasně. Jo. Mm-hmm. A poslední upgrade, který se mi teda už přes týden tamhle válí na posteli, tak nějak jako volně ho přesunuju, když jdu spát a když ráno vstávám. Tak jsou nový bedínky, repráčky. Moje původní Genius, já nevím, jak se jmenuje, 2100, něco takového. Jsou to takový ty klasický dřevo vypadající, černohnědý. Ono to dřevo tříska, že jo, jasně, potažené. No. Říkám, dřevo vypadající. Jasně. Geniusy prostě, pět jedničky. Sloužily pěkně, furt sloužejí pěkně. Přesunu si je ke svýmu starému počítači, k rodičům právě. Říkáš, že teda jejich doba nazrála, jo? Jejich doba nazrála, ano, po tyjo, asi 6 letech používání. Hraju furt stejně, to musím říct, že jako tak, jak hráli, když jsem je koupil nový, někdy za 2000 nebo kolik stále, 2700, něco takového, tak úplně stejně hraju doteď. Musel jsem mi vyměnit teda kabely od repráčků k subwooferu, protože ty originální kabely, co k tomu byly dodávaný, měly včetně bužírky v průměru 2 mm. Takový kabely nevydržejí nic. Doslova nic. Oni, že jo, ty konce byly prostě zacínovaný, aby to jako dobře drželo v těch zubech, že jo, jak na reprácích, tak na subwooferu. No jenže tenhle ten cínovaný okraj toho kablíku, velmi tenkýho, tak on se vyžvejkal asi tak po 3 přeložení. Jo. Jasně, jo. Takže já jsem si pak zajel normálně do elektroniky a koupil jsem si tam 5 mm, respektive 2 mm dvoulinky. 2 mm jako ten kabel uvnitř, ne včetně ty bužírky, jo. Takže to má asi 2,5 nebo 2,7 včetně ty bužírky. Takže to jsou vlastně 5 mm kabel, když to dám na šířku, jako ten dvojlinku, že jo? No a ty už držej fakt pěkně v tom. Už se... Ty konce se prostě nerozbijou, ty kabely samotný nejdou nějak extrémně skřípnout v ruce, jo? Ty když prostě tady natáhnu kolem stolu, tak se sami nepřešmiknou svojí váhou. což ty originální k tomu měly tendence, jako. Takže to je jediná věc, co jsem s těma reprákama řešil. A teď jsem je upgradeoval, respektive ještě jsem je neupgradeoval, furt je to v procesu přesunu, za vlastně Logitechy Z, jak se jmenují, 960, něco takového. Teď se nepamatuju. 906, myslím. Se podívám, Logitech Z906. Jo, jsou to oni. Právě to já jenom chci říct, taková vsuvka to Logitechu musím nechat, když jsem od nich mýval reproduktory, tak ty kabely k ním byly vždycky daleko lepší než u toho Geniusu. Já jsem taky měl několik reproduktorů od Geniusu a i třeba zákazníkům jsem nějaký servisoval jsem tam a ty kabely, co k ním měli, to nebyly kabely, to byly fakt kabílky, jo. To prostě to bylo úplně šílený, já si na to dodnes pamatuju, to absolutně nebylo odstíněný. To se prostě dalo zlomit v ruce, to byla katastrofa, no, to Logitech vždycky, aspoň ty kabely mýval lepší, no. Pokračuj. Takže Logitech Z906, vlastně když jsem si je dovést, tak tady jsem si s Mikem volal a říkám, a mám další upgrade ke svýmu počítači a budu poslouchat na tom samém, co ty, jenom na novější verzi, takže na tom horším. Jo, no. Protože Mike má ty Z5500, myslím, ano, jo, jsou. 5500, no. Což je poslední vlastně ta 5000ová řada, pak už byly ty 900 řady. A ty už ty jsou trošku šízený. Ty repráky jsou jakoby furt jsou ty samý, jo, ale nejsou. No. Jakoby pro lidi, co mohli slyšet v oboje a jakoby trošku profesionálnějším nastavením, jako
nejenom toho zvuku, ale i těch repráků samotných, že byly prostě vybalancovaný, tak jsou tam už v některých částech těch zvuků, dejme tomu ve vejškách nebo v hloubkách, jsou slyšet drobný rozdíly a drobná nekvalita těch novějších. Dobře, takže tohle je asi ke tvým počítačovým upgradeům všechno. A jakož tenhle ten Geek Talk už má 45 minut, tak ho tady zase ukončíme a další část budeme točit jako zase samostatnou, radši zase s úvodem, aby zase lidé mohli do komentářové sekce spamovat technické dotazy a podobně a my jsme se potom mohli hodně a hodně usmívat v dalším dílu, třeba nějak takto. No, tak teďka už je to teda k této části všechno a budeme se teda na vás těšit v té další. Mějte se dobře a nazdar. Ciao!